Dobrý den, v tomto videu si ukážeme, jakým způsobem se můžete přihlásit do administrace webových stránek a v dalším kroku si provedeme jednoduchou úpravu webové stránky. Nejprve je tedy nutné se přihlásit. Přihlašovací tlačítko je vpravo dole pod ikonkou zámku. Kliknutím na toto tlačítko se zobrazí přihlašovací formulář. Do políčka e-mail doplňte vaši e-mailovou adresu a do políčka heslo vyplňte vaše heslo. Pak již stačí kliknout na tlačítko přihlásit. V tuto chvíli jsme přihlášeni na webu a můžeme provádět úpravy. My si ukážeme jednoduchou úpravu stránky o škole. Kliknu si na menu o škole a jelikož jsem přihlášený a mám oprávnění administrovat tuto stránku, můžu přímo do textu kliknout, odstranit text, který tam nechci, kliknu mimo, text se mi uloží a úprava je prakticky hotová. V tuto chvíli si ukážeme ještě další úpravu podobného typu na jiné stránce. Jelikož jsem přihlášený, stačí mě kliknout na stránku, kterou chci měnit, v našem případě to budou kontakty, a na této stránce potřebujeme odstranit text a mateřská škola. To znamená, kliknu do textu, odstraním nebo přepíšu to, co potřebuju a kliknu mimo tu editační oblast. Kliknutím do textu se mi zobrazí jednoduchý editor, kde můžu provádět formátování textu, jak potřebuji. Můžete tedy pohodlně některý text například ztučňovat, zarovnávat nebo jinak formátovat. V případě, že máte úpravy hotové, stačí kliknout mimo editační oblast a úpravy se uloží. Z administrace se můžete odhlásit kliknutím na tlačítko vpravo dole. Hlavní výhodou našeho redakčního systému je to, že vaše úpravy vidíte přímo v kontextu designu webových stránek. Současně není nutné studovat složité manuály, jak pracovat s administrací webových stránek, ale prostě a jenom se stačí přihlásit, upravit to, co potřebujete a odhlásit se ze systému.